Mám tady další nakopávačku. Dobrou otázku, podnět k zamyšlení pro vás, k třídění, vyklízení, minimalizování věcí u vás doma. Nakopávačka zní. Kolik možností, kam s tím, mám vlastně vyzkoušet? Protože můžu to nabídnout na marketplaceu, můžu to odvést do Reuse centra, kde jsem sice ještě nebyla, ale je u nás ve městě. Příští týden to můžu dát na swap, nebo do facebookové skupiny, nebo to nabídnout kamarádkám, nebo do azyláku, do charitativního kontejneru, nebo možná dokonce ke kontejnerům rovnou. Těch možností je spoustu. A možná jste se už ocitli v situaci, kdy jste tak trochu jako nerozhodní, co všechno jako máte ještě vyzkoušet, protože se vám to třeba nedařilo. A moje odpověď na tuhle otázku, co všechno máte vyzkoušet, kam s tím, je rozhodně toho zkuste míň, než toho je. Vy to nemusíte testovat. To dělám já, když připravuju článek nebo kurz, abych věděla, jak ty možnosti fungují a mohla jsem vám poradit. Ale vy už to dělat nemusíte. Pro vás je mnohem důležitější, abyste si našli ty dvě možnosti, které jsou pro vás teď nejsnažší, aktuálně realizovatelné a zvládnete je, jsou ve vašich silách. Pokud prostě neradi fotíte věci, tak nemůžete použít možnost, kde je potřeba fotka. Pokud víte, že máte malé děti a nechce se vám cestovat s nima autem nebo jakkoliv jinak, tak nemůžete využít nějakou možnost, která je od vás daleko, od bydliště. Pokud víte, že kamarádky bude trvat měsíce, než si přijdou ty věci vyzkoušet a třeba vyzvednout. A vám se to nelíbí, protože vám to bude zaclánět před síní. Využijte jinou možnost. A chci tím říct, že vy si můžete najít možnosti, které jsou teď pro vás právě dobrý a které vám pomůžou v tom postupném redukování těch věcí a posílání dál. Tak, aby jste tím nebyli zahlcený a abyste to neodkládali, protože když je těch možností moc, vy nevíte, tak to odkládáme a v tom nám potom není dobře. Cítíme se, že to nezvládáme a přitom je to jenom o tom, že si možná potřebujeme připustit, být trošku laskavější k sobě, že ne všechny možnosti jsou momentálně pro nás vhodné. Jestli chcete víc takovýhle typu a chcete pomoct s celým tím procesem třídění v jednotlivých místnostech, ráda vám s tím pomůžu v kurzu 7 semínek jednoduchosti, který teď na podzim startuje 16. října a přihlášky až do 15. října. Pokud jste už rozhodnutý, tak vás odměním předprodejovou nižší cenou do konce srpna. Držím palce, ať se vám daří to, kam s tím, plynulé, hladce a ať si najdete ty svoje dvě možnosti, které vám fungují.